Dneska v tomhle videu se společně podíváme prakticky na to, jak fotím produkty. Dám vám pár svých tipů a triků a podíváme se na to, jak nafotit produkt. Já jsem Charlie Greenberg a mimo to, že jsem fotograf, tak taky točím videa, jsem spisovatel, YouTuber a personalista. Produktové focení má podle mě dva hlavní směry. Ten první je klasická produktová fotka na e-shop, to znamená bílé pozadí. Je to nutnost, velká nutnost, i když je to trošku nuda pro fotografa. A ten druhý směr je akční fotka, ukázat produkt v akci. A to je zábava. Velká zábava, protože často se jedná o produkty, které prostě jenom tak leží na stole, sami o sobě nic nedělají a my je chceme prodat, ukázat je v tom nejlepším světle. Na Vánoce jsem dostal od své úžasné ženy marketky parádní dárek a to sice vystřelovací italský nůž Stiletto. Je to krásný kapesní noží, který se hodí na takovéto každodenní nošení, když třeba člověk potřebuje otevřít balík, přeříznout provázek, utáhnout šroubek Vím, že zrovna nůž na vyfocení není žádná velká zábava. Nůž prostě jen tak leží, uděláme cvak, mm, nůž, jeden z milionů nožů, které se dají na internetu koupit. A naším dnešním úkolem je vyfotit tento nůž tak, abyste si ho chtěli taky koupit, protože prostě tohle musíte mít. Tohle je nůž z Krásná dřevěná ručka tmavé barvy, lesklé ostří, důmyslná pojistka na zavírání nože. Skvělá věc pro každodenní nošení. A teď z tohle nože uděláme něco, co bude chtít každý muž. A kdo ví, možná zaujme i ženy. Říká se, že každý muž má mít nůž. Tohle platilo před stolety asi trochu jinak než dnes. Přece jenom farmáři před stolety asi neotevírali balíky od dopravců, jako to děláme my dneska. Nicméně nůž je něco, co se prostě hodí mít u sebe v kapse. Nicméně nůž je hodně praktická věc i dnes, tak ji ukážeme prakticky i stylově. První tip. Je samozřejmě potřeba brát ohled na to, jak je ta věc ve skutečnosti velká. Takže když uděláme fotku celé postavy, jak drží malý nožik v ruce, tak to asi moc nevynikne, že? Když však uděláme třeba detail na to, jak nůž vkládám do kapsy, no tak to už je úplně jiná písnička. Na to se podíváme za chvilku. Další styl produktové fotky je pohled se zhora. Anglicky se tomu říká flat lay. A tady do tohohle typu fotky se dávají věci, které člověk běžně nosí u sebe. Co tak asi chlap má v kapsách? Klíče od domu a od auta, telefon, peněženku a náš nůž, náš hlavní hrdina. Určitě v kapsách nosíme i další věci, ale třeba deodorant nebo papírové kapesníky se k noži úplně moc nehodí. Ještě si zkusíme verzi s otevřeným nožem a se zavřeným nožem, co bude na fotce fungovat lépe. A další důležitý tip je pořádně si pohrát se symetrií. Na fotce všechno musí dokonale ladit a hrát společně. Zároveň si všimněte výběru podkladu. Na bílém pozadí, nuda. Na klasické desce stolu lepší, ale není to úplně ono. Ale tohle pozadí, to je jasný vítěz. Co myslíte? Moje další hodně oblíbená součást produktové fotky je ukázat tu věc, kterou chci nafotit v praktickém využití. Tam, kde ji opravdu potřebujeme. No a pokud se bavíme o noži, a v dnešní době chodí spousta balíků, zvláště teďka v karanténě, a když řešíme COVID-19, tak chodí spousta balíků a ty je potřeba nějak otevřít. Tak na to samozřejmě použijeme krásný italský nůž. Čili beru si obyčejný balík, bez reklam, bez potisku, krásně si ho přelepím svoji vlastní izolepou, bez jakékoliv značky, protože nechceme nikoho preferovat, chceme ukázat nůž, nikoliv nějaké logo. A je potřeba u přesně vystihnout ten moment, kdy nůž prořezává pásku a otevíráme balík. Ale zároveň neukazovat balík v detailu, jakože tam jde o ten balík, ale pořád jde o ten nůž, takže je potřeba najít ten správný úhel pohledu, aby nůž vynikl ze všeho nejvíc. A schválně, jakou třetí ukázku, praktickou ukázku u tohoto nože můžeme zvolit. Je to italský nůž, Itálie, co nás napadne dobré jídlo, třeba pizza nebo pecorino. Ale ke krajení pizza ani pecorina se tenhle nůž úplně nehodí. Tak půjdeme dál. Itálie, historie, takže možná nějaký pergamen, brk, inkoust, ale to působí možná moc historicky a my to chceme prodat modernímu muži. Takže je potřeba jít ještě o kousek dál. Co to bude? Itálie? No jasně, Itálie a móda. Protože fotím sám, nemám žádné modely, tak udělám tuhle fotku opět sám se sebou. Vezmu si svůj krásný oblek, bílou košili a najdeme ideální kombinaci pro fotku nože a muže v obleku. Vyzkoušíme různé kombinace vkládání nože do kapsy, vytahování nože z kapsy, zavírání nože a vkládání do kapsy. Jde o to udělat fotku v pohybu, který je přirozený pro tuhle danou věc. Nůž automaticky vkládám do kapsy, tam se prostě hodí. Jak se vám výsledek líbí? A tady jsou tři naše výsledné fotky. Která z nich se vám líbí nejvíc? Určitě mi to napište dolů do komentáře. A zároveň, která z těch fotek ve vás vyvolává pocit, že tu věc. Nutně potřebujete, že to je něco, co fakt chcete. Možná dokonce teď začnete brouzat po internetu a hledat style to, že byste si ho možná sami chtěli koupit a taky ho mít u sebe v kabelce, v tašce nebo třeba v šuplíku u stolu. No, a to už samozřejmě nechávám zcela a jenom na vás. Já jsem Charlie Greenberg a můžu nafotit i vaše produkty. Stačí se se mnou spojit na e-mailové adrese semzavinářcharliegrinberg.cz nebo na Instagramu Charlie Greenberg -alive. Tak schválně, co mi pošlete? Dejte like. Klikněte na odběr, ať máte jistotu, že stihnete každé další video, protože na tomhle kanálu se bavíme nejenom o focení a natáčení, ale je tady spousta zajímavých audioknih, které můžete třeba poslouchat, když upravujete fotky, pracujete nebo cestujete. No a já se na vás přirozeně těším u dalšího videa. Zatím se mějte skvěle a čau.